Takže ahoj, vítejte u našeho druhého let's play. Jsme zase na mapě Oman. Tentokrát nemám bojovou žížalu, teda bitevní helikoptéru, ale ten převozní, což mě pěkně štve, nějaký toto mi ho vzal. Toto, ten tě nevzal, ten má transporter. A je to možné. Je to možné. A toto mě... Celkem jsme to obsadili tankama, když vidíte na mapě tady. Takže jako zajímavý to je. Jak Hej, on to mi narazil, a jo, když jsem tu, tak já letím na základnu, ale jsem tu ještě s kámošem z minulého dílu, takže Čau. ten tykum bojuje proti nám. Hej, já jsem byl převozní, ale on měl bojovou, on mě narazil. A dostal jsem jako bot. Teďkon letím na základnu. Já se obětuju. Klučík se na to obětuje, ano. Vyskočím. Ano. Já se zabil, což jako není možný. A určitě bude mít helikoptéru, co vsadím. Aha, tak letím jako kopilot, což nejsem nadšený. Pokusím se mu napsat, jenže určitě mě... Určitě mě odpálkuje. On nemá ty naváděcí rakety, nebo má? Má. Už koukám. Tamhle je další, teda to je ráj pro tyto helikoptéry. Já vyskočím, protože to nemá cenu. Už je TGčko, aha. Tak nic. Jdu na Bčko, protože... Komíček je proti nám a je... se dobře on. Jsem začal hrát později, než na této mapě, takže má je krok přede mnou. Co střílí do tanku, do toho vrtulníku, co na střeše. To ne. Obsazujou Dčko. Což nejsem zrovna dvakrát nadšenej. Mám se si pekučku. Obsadili všechno. Já ho obsadím zpátky. Dáme transportér. To je hodně sil. Tak to... Tahle zbraň je až neuvěřitelně silná. FAMAS. Proč jsem na základě? Proč? Tak. Já tady odsud vystupuju z toho tanku. Ale tank. Tak sednu do tanku. Snad. Jo, jedu v tanku. A kučiku, už máte osazený IDčko. Já byli tam. Jo, jestli chcete změnit pohled jako já takhle lítám jen s helikoptérou, třeba když nevím, kde jsou, se kouknu a je to písmenem C, takže to tak myslím, že to taky dá se jakoby speciální munici, kulomet a taky má jakoby takovouhle schopnost, když ho zaměřejte, tak X-kem vypustí. Viděl. Mě ne, nebo jak už nevidím. Ach jo, ten tank ale neuvěřitelně pomalu nabíjí. A tady teď vedle mě. Tak já mám přináčkli za čau. Vyskočíme radši. Já vím, kde je. Jestli neumřu, tak ho zabiju. Koho? Jednoho bylo, tak to je opravdu dobrý. Tak ho asi nezabiju. Ne, střílej! Tak ho nezabiju. Tyjo, kolik lidí najednou přišlo.
Takže na zbytek natáčení máme ještě 6 minut. A helikoptéra furt nikde, no. Oni s ní asi lítá ještě. To nikde není. Takže tam musí... Teď se musí spavnout. Teď tam leží udečka. Pero starosta. Takže teď bych mohl mít helikoptéru. Což pochybuju, protože tolika lidech mít helikoptéru je velká náhoda. Takže netrpělivě mačkám a Ečko. A mamí, no nekecejte. Sice máme na natáčení ještě 4 minuty, ale to bych ještě pár bodíků mohl získat. Doufám, že ne. Já doufám, že ne. To Ačku, tato Ačku vás jak nasráno. Kde jste vy? Na Ačku jsem ty tady jak nasráno. Co mě říká. Takže to asi nedá. No. Tomíček, takže můj kamarád mě sejmul, když mám helikoptéru, což bylo velmi zajímavé. Tady tomu do smrti nezapomenu. Díky. Ale to se odjeká kučíku, ne? Tak. Tohle teda... To neměl dělat. Tamhle šiju do bitevní helikoptéry. Marně se snaží... Promiň. Jo, tak tady to bylo ještě nejlepší, tak takhle mě ještě nezabili. Mě zabili, že jsem na základně nějaký sniper sejmu, to se mi opravdu ještě nestalo. Tamhle je někdo, jestli nejde tady. Snipři mají opravdu tak silnou snipu, ale musí být tak od levelu 20. Jinak mě to za něj bavilo, ale nešlo, takhle vám to řeknu. Ale když jsem měl tu M95, myslím, tak to byla dobrá. Teď C1. To je náset, jo, těch lidí. Tak musíme se ho sledovat, protože mám vlaky. Tamhle. Já se vyznám tlačenici, snad mi všichni rozumí. Mám na to samou prkenici a to každý neumí. Jsem velký frajer na vysoký nose, celý svět nemusí. Velký frajer, jak se sluší, tu sexovej mám v hlavě špatně. Já na to mám, si poskočím, si vyskočím. Já na to mám, jsem v balníku, tak mám vše znám.